Kapitola 7 Druhého dne probudilo Alenku bzučení, jako by přímo nad stanem létala obrovská včela. Bylo chladno, vítr sloumal stanovým dílcem. Hromburác se převracel na lůžku a ve spánku přitom pohyboval hmatadlí jako štěně tlapkami. Alenko, ozval se tichý hlas zvenku. Spodní okraj stanového dílce se nadzvedl a v otvoru se zalesklo fialové oko. Byl to rr. Chceš se podívat na zkoušku stroje času? Samozřejmě, odpověděla Alenka šeptem. Půjdu hned, jen se obléknu. O teplé. Ozval se najednou hromburác, aniž otevřel oči. Měl výjimečný sluch, dokonce i ve spánku. Probudil se? Zeptal se R. Ne, spí, jen se o mě nepřestává starat. Slíbil to tatínkovi. Alenka vyšla ze stanu. Na zemi ležely skvrny modravé jinovatky. Stany byly ještě zavřené, pouze nad krajním, kde byla kuchyně, se vznášel proužek kouře. Tábor spal. Nadhornatý obzor, připomínající hustý hřeben s vylámanými zuby, vyšlo slunce. Stíny byly dlouhé a městečko vykopané archeology mělo na fialovělou barvu jako oko archeologa R. Alenka přiběhla k budově stroje času, ze které se ozývalo tlumné bzučení. Myslím, brebentil bez přestání R, který běžel za ní jako kotě – že se časovači rozhodli spustit stroj času bez svědků, aby nevzbudili zbytečný rozruch. Jsou to velice opatrní, a řekl bych dokonce až příliš skromní lidé. Pokládal jsem však za potřebné tě probudit, Alenko, protože si moje přítelkyně. A bez přítele nemám morální právo pozorovat, jak se první člověk vydá sto let zpátky do minulosti zjistit, co se stalo s touto nešťastnou planetou. Opatrně, jestli nás uvidí, mohli by nás zahnat. Bylo však pozdě. Petrov v dlouhém plášti a ve vysokém klobouku, jaký nosili na kolejdě holiči, vyhlédl ze dveří a uviděl Alenku a r. Myslel jsem, že jsme nikoho nevzbudili, uvítali je vesele. Když už jste se dovtípili, tak pojďte dál. Venku je strašná zima. Hromburác spí. Spí? Odpověděla Alenka. To je dobře. On by mi vystrojil slavnostní vyprovázení s hudbou a projevy. A my zatím jenom začínáme pokus. Pojďte sem. V místnosti u otevřených dveří časové kabiny stál Richard, postupně tiskl všechna tlačítka a pozoroval reakce přístrojů na řídícím pultu. Hotovo? zeptal se Petrov. Ano, můžete jet, ale přesto vás naposledy prosím, nepros, odpověděl Petrov a natáhl si na hlavu kapuci. Opravdového holiče asi moc nepřipomínám, ale nebudu se příliš vzdalovat od stroje. Richard se narovnal a spatřil Alenku a malého archeologa. Dobré ráno, pozdravil. Už jste vstali? Byl tak zaujat kontrolou stroje, že se ani příliš nedivil. Naschledanou, přátelé, řekl Petrov. Vrátím se k snídani, to se bude hromburác divit. Petrov vstoupil do kabiny a zavřel za sebou průhledné dveře. Richard přistoupil k řídícímu pultu. Na nic nesahal, jen sledoval údaje přístrojů. Všechna tlačítka byla v kabině ovládal je Petrov. Bzučení náhle zesílilo a pak utichlo. Petrov zmizel. Místo něj se objevil obláček mlhy, který se rychle rozplynul. To je vše, prohlásil Richard. Zdá se, že je vše v pořádku. Alenka zahlédla, jak si Richard mačká palce, a podívila se tomu, že vědci mohou být stejně pověrčiví jako obyčejní školáci před zkouškou. Kdy se vrátí? zeptala se Alenka. Byla pišná na to, že viděla premiéru cesty do minulosti. Tento okamžik zaspal i hromburác. Za hodinu, odvětil Richard. V prostřední místnosti časové stanice nastalo ticho. Alenka vytáhla z kapsy kombinézy hřeben a učesala se. Povězte mi, ozval se R. Tam v minulosti druhý stroj času není, že? Akademik Petrov se tam ocitl bez kabiny. Správně, souhlasil Richard a trošku se podivil, jaké naivní otázky musí poslouchat. Při zkouškách ve výzkumném ústavu času. Instalujeme na druhém konci stejnou kabinu. Pak jsou cesty tam i zpátky jednoduché a spolehlivé. U prototypů a u této přenosné kabiny však musíme vystačit jen s jedním zařízením. Právě za tento vynález dostal akademik Petrov Nobelovu cenu. To znamená, že se tam teď objevil na holé zemi? Divila se Alenka. Představila si, jak tam Petrov stojí všem na očích, bezmocný a osamělý, a začala se o něj bát. Tak nějak, přikývl Richard. Musí si tam označit bod, ve kterém pronikl do minulosti, a při návratu se postavit přesně na totéž místo. Paměťové zařízení i hned obdrží signál, cestovatel v čase se vrátil a je připraven k přenosu. A automatika se zapne, ani u toho nemusím být. Stojím tu jen tak pro každý případ. A když se nevrátí na stejné místo, co když tam třeba náhodou přijde kráva? zeptala se Alenka. Hm, správná otázka, odpověděl Richard. Když se na to místo postaví jiný člověk nebo zvíře, přijde sem signál. Objekt v poli působení kabiny není totožný s tím, který odejel do minulosti. V tom případě zařízení prostě nezačne pracovat. A, a co když bude zraněn, nedokáže se postavit a jen se připlazí? Nevzdávala se Alenka. Nestraš, rozlobil se najednou Richard. Stát se může všechno. Právě proto jsem tam chtěl jet místo Michala Petroviče a ty mě dáváš hloupé otázky. Alenka umlkla. Otázky nebyly moc hloupé. Přistoupila blíž ke kabině a prohlížela si tlačítka řízení. Dovnitř nešla, protože se kdykoliv mohl objevit Petrov a pak by se srazili. Richard k ní přistoupil. Měl trapný pocit, že se na děvčátko utrhl a proto jí začal vysvětlovat. Vidíš to zelené tlačítko vpravo? Když je Petrov stiskl, zavřeli se dveře kabiny. Potom stiskl druhé, bílé tlačítko. Tím zapnul časové pole. V té době si ho ještě viděla. Nakonec stiskl červené tlačítko a ocitl se v minulosti právě v tom bodě, který jsme předem vypočítali a na který byla aparatura seřízena. To znamená, že si sám nemůže vybrat místo přistání? Ne, to je složitá práce. Musí se nařídit spousta přístrojů. Připravovali jsme stroj celou noc. Kde je teď? Petrov se ocitl 101 rok v minulosti, v těch dnech, kdy epidemie už vypukla, ale na kolejdě byli ještě lidé živí. Najednou bzučení opět zesílilo. Pozor, řekl Richard. Za tři sekundy se v kabině objevil obláček mlhy a hned se přeměnil v Petrova. Petrov se nijak nezměnil. Sundal si kapuci, otevřel dveře od kabiny a vyšel ven. Tak to je všechno, řekl hlasem zubního lékaře, který právě zasadil plombu. Už jsem tady. No, no, a co, co? Přiběhl k němu vzrušeně R a hleděl vzhůru na něj. Ještě nevím, odpověděl Petrov. Hrozně jsem pospíchal, nechtěl jsem, abyste se znepokojovali. Vezměte si noviny. Vytáhl z náprsní kapsy balíček novin a jiných papírů a podal je archeologovi. R popadl papíry dlouhou chlupatou ručkou a jedny noviny hned rozevřel byli větší než on a maličký archeolog za nimi nebyl ani vidět. Půjdeme, prohlásil Petrov. Richarde, vypni napájení, musíme ovšem vyprávět ostatním. Je také čas na snídani, určitě se už probudili. Hromburát se na vás bude hněvat, řekla Alenka, že jste ho nepozvali. Nebude, odpověděl Petrov a svlékl si dlouhý plášť šli k východu z budovy. Vpředu kráčel Richard, za ním Petrov, který držel za ruku Alenku, a poslední šly otevřené noviny skrývající r. Ale hromburác, začala znovu Alenka, která nedokázala potlačit hrdost nad tím, že viděla něco, co hromburác zaspal. Nestačila však větu dokončit. U vchodu do budovy seděl na písku hromburác a vedle něj stáli všichni ostatní archeologové. Tak, řekl Richard, a my jsme si mysleli, že spíte. Nikdo nespal, namítl hromburác uraženě. Z nosder se mu valil hustý žlutý kouř, který byl cítit valeriánskými kapkami. Nikdo, nikdo nespal, nikdo ne? Spal, ne? nespal. Opakovali ostatní archeologové. Nechtěli jsme překážet, máme svoji hrdost. Nepozvali jste nás, tak se nebudem vnucovat. Promiňte, řekl Petrov. To nic. Usmál se Hromburác. Tolik jsme se zase neurazili. Půjdeme do jídelny a tam nám všechno povíte. Myslíte, že to bylo příjemné čekat v takové zimě? a bát se o vás, ozval se někdo. Kapitola 8 No což, řekl Petrov a pohlédl na archeology. Vidím, že nikdo nechce snídat. Krátce tedy povím, co jsem viděl v minulosti a potom se najíme. Archeologové souhlasně přikývli. Z kabiny jsem vyšel bez potíží, začal Petrov. Všechno bylo vypočítané naprosto přesně. Bod přistání byl na louce u města, asi 300 metrů za posledním domem. Označil jsem místo přistání a pospíchal k městu. Bylo časné ráno a všichni ještě spali. Přesněji řečeno, všichni ne, ale většina. Neušel jsem ještě ani 100 kroků, když jsem uviděl, jak se po silnici vedoucí k městu žene několik aut s modrými kruhy. Sanitky, řekl hromburác. To už víme. Správně, sanitky. Věděl jsem to také a pochopil jsem, že náš výpočet byl přesný. Ve městě vypukla epidemie a šel jsem do města. Počkejte, vykřikl najednou R. Byl jste očkován? Ovšem, odvětil Petrov. Jsem očkován proti všem známým vesmírným chorobám také proti vesmírnému moru. Hromburác, který si zřejmě na něco vzpomněl, vytáhl z kapsy na kulatém břiše zápisník a naškrábal do něj několik slov. Auta zastavila u nemocnice, pokračoval Petrov. Tu známe, řekl archeolog podobný vážce na dlouhých nožkách. Vykopali jsme ji. Petrov si povzdechl. Jestli ještě někdo akademika přeruší, zařval Hromburác, vyvedem ho odtud a zavřeme do stanu. Správně, souhlasili archeologové. Viděl jsem, jak ze sanitek vynášejí nemocné na nosítkách. Nechtěl jsem se tam však zdržovat, protože jsem věděl, že Richard na mě čeká a bude mít obavy. Zašel jsem k novinovému stánku. Byl otevřen, ale nikoho jsem neviděl. Teprve po nahlédnutí dovnitř jsem spatřil prodavače ležícího na podlaze. Je vám špatně? Myslím, že jsem také onemocněl, odvětil prodavač. Potřebují noviny, řekl jsem. Vezměte si, co chcete, vzdychl prodavač. Jen mi zavolejte sanitku, protože nemám sílu odtud odejít. Vzal jsem tedy všechny noviny, které jsem našel, a spěchal k nemocnici. Oznámil jsem ošetřovatelům, že v novinovém stánku leží nemocný, ale oni jen mávli rukou. Bylo zřejmé, že jsou smrtelně unaveni. Nahlédl jsem oknem dovnitř a uviděl, že tam lidé leží na skládaní jako polena. Na postelích už nebylo místo. Vrátil jsem se zpátky ke stánku a vytáhl z něj prodavače. Byl takový malý, asi jako Alenka. Odnesl jsem ho docela snadno, položil jsem ho u vchodu do nemocnice, dovnitř jsem však nešel, protože se už na mě začali dívat s podezřením. Vždyť jsem byl dvakrát vyšší než kterýkoliv z nich. Neustále jsem fotografoval všechno, co jsem viděl. Myslím si, že naši odborníci mohou s fotografií všechno poznat. Kromě toho jsem ve stánku vzal trochu peněz. Prodavač je už stejně nebude potřebovat a nám se mohou hodit, jestli se vypravíme do minulosti znovu. To je všechno. Teď budeme snídat. Okamžik, ozval se Hromburác. Ještě než začneme jíst, prosím všechny archeology i hosty bez výjimky, aby šli na ošetřovnu. Proč? Všichni musí být očkováni proti vesmírnému moru. Všichni bez výjimky. Alenka neměla očkování ráda. Když Hromburác spozoroval, že jde na ošetřovnu, přidal se k ní. Poslyš, děvče, šeptal hlasitě. Mám k tobě zvláštní prozbu. Dej se očkovat nejen proti vesmírnému moru, ale i proti všem ostatním chorobám. Lékaře jsem už upozornil. Ojoj, hromburáci, proč? vykřikla Alenka. Já i někce nesnáším. Vzpomínáš si, jak jsem říkal, že ti připravují zvláštní úkol, bez těch injekcí však spolu nemáme o čem hovořit. Alenka tedy musela jít na ošetřovnu, přečkat injekce, spolknout osm tabletek, a vypít strašně slané kapky proti kosově zimnici, zvláštní nemoci, kterou ještě nikdo neonemocnil, ale všichni lékaři počítají s tím, že ji někdo jednou určitě dostane. Alenka statečně vydržela všechno trápení, protože Hromburácovi věřila. Zbytečně by ji neprosil. Po všech těch injekcích a tabletkách se Alence udělalo špatně dostala zimnici, bolela jí hlava i zuby. Lékař, připomínající kropící konev, však prohlásil, že tomu tak bývá a do zítřka nevolnost přejde. Alenka tedy musela ležet ve stanu a čekat. Ostatní archeologové se mezi tím dál vyptávali Petrova a prohlíželi fotografie. Kapitola 9 Oběd přinesl Alence věrný r. Tác, který byl větší, než on by zřejmě neuzvedl, zhotovil si proto vozítko připomínající malý trakař. Jes, přikázal. Nebo to vystydne? Nechci, r, odpověděla Alenka. Nejsem ještě zdravá. Hm, mm, jsi moc slabá, řekl vyčítavě r. A já chodím po injekci, jako by nic? protože tobě dali jen jednu injekci, kdežto mě spoustu. Proč? podivil se malý archeolog. Nevěděl, že Alenka dostala celou sérii injekcí, určenou pro vesmírné průzkumníky, chystající se na neproskoumanou planetu. Hromburác se o mě bojí, slíbil tátovi, že se o mě bude starat. Ovšem, ovšem, souhlasil R. Je mi tě moc líto, Nejradši bych si ty injekce nechal dát místo tebe. Děkuji ti, řekla Alenka. Je něco nového? Spousta novinek, odpověděl maličký archeolog. Když sníš talíř polévky, některé ti povím. Když sníš i druhé jídlo, povím ti skoro všechno. Tak s ním kompot a ty mi povíš to nejdůležitější, navrhla Alenka. Malý archeolog se však jen usmál a přivřel fialové oko. Alenka se pustila do polévky a r začal vyprávět. Archeologům nejvíce pomohly čerstvé noviny, které přinesl z minulosti akademik Petrov. Z novin vyčetli, kudy nebezpečný virus vesmírného moru pronikl na planetu Kolejdu. Ukázalo se, že o týden dřív, se na planetu vrátila kosmická loď. Po startu z planety ji měla několikrát oběhnout a oblétnout i kolem malého měsíce kolejdy. Let probíhal normálně. Na kosmodrom přišli tisíce obyvatel. Večer po přistání měli kosmonauté vystoupit na velkém zhromáždění uspořádaném na největším náměstí hlavního města. Na zhromáždění se však nedostavili, protože onemocněli neznámou chorobou. V novinách o tom psali jen velmi krátce a neurčitě. Další den, kdy onemocněli příbuzní kosmonautů a všichni, kteří je přišli uvítat na kosmodrom, bylo už jasné, že na kolejdu pronikla z vesmíru strašlivá nákaza. Během tří dnů se nemoc rozšířila na celou planetu. Jak vidíš, měl hromburác hned od začátku pravdu. Jako nepochybně vesmírný mor. Zhrnul závěrem svého vyprávění R. Naši odborníci pečlivě proskoumali fotografie, které přinesl Petrov a je to už naprosto jisté. To je škoda, řekla Alenka. Nedá se jim nějak pomoct. Jak pomáhat lidem, kteří zemřeli před stolety? Podívil se maličký archeolog. No dobrá, dojez kompot a spy. Zítra tě zase navštívím. Děkuji, jen mi ještě pověz, co teď budou dělat časovači. Budou připravovat svůj stroj na další cestu. Nastaví jej na den, kdy přiletěli kosmonauti. Chtějí se definitivně ujistit, zda na kolejdu opravdu pronikl vesmírný mor. Musíme o moru vědět nejvíc pro případ, že by zachvátil další planetu. Zítra se Richard vypraví o jeden týden hlouběji do minulosti. R se rozloučil a odběhl. Jeho chlupaté nožky měkce došlapovaly na podlážku stanu. Tak pospíchal studovat svoje noviny a časopisy, že zde zapomněl trakař. Jeho kroky ještě neutichly, když se stanové plátno opět zvedlo a vstoupil hromburác. Kdo tu byl? zeptal se. Proč tu máš trakař? Malý rr, odvětila Alenka. Hromburác nesl oběd. Kdo ti dal kompot? Pokračoval. Alenka dopila kompotovou šťávu a řekla. Přinesl mi ho rr, i polévku jsem už měla zesmutnil hromburác. A to jsem ti u kuchaře vyškemral ty nejchutnější kousky. Opravdu nechceš obědvat ještě jednou? Na zdraví svého strýčka hromburáce? Už ne, děkuji. Alenko, potřebuješ kalorie, přemlouval jí hromburác. Ne víc než jindy, Tentokrát víc, řekl hromburác. Přišel jsem si s tebou vážně pohovořit, jako vědec s vědcem. Jak se cítíš? Už líp. Ohodně líp nebo trošku líp? Ohodně líp, mohu dokonce vstát. Nemusíš vstávat. Hromburác roztržitě postavil tác s obědem na podlahu, natáhl dvě volná hmatadla ke vchodu do stanu a uzavřel jej. Potom si nalil talíř polévky do úst a řekl. Tak dobré jídlo nemůžu vyhodit, nechám ti kompot. Děkuji. Alenko, začal hromburác slavnostně, víš, že mě všichni pokládají za velice naivní a dobrácké stvoření. No, všichni ne, namítla Alenka. U, najdou se všelijací lidé. Ve skutečnosti jsem naivní a dobrácký. Dovedu však nahlédnout i do budoucnosti, nejen do minulosti, jako někteří naši přátelé. Co myslíš, proč jsem tě vzal na tuto výpravu? Je to dárek k mým narozeninám, odpověděla Alenka, ačkoliv si dobře uvědomovala, že to nebyl ten hlavní důvod. Správně, zvolal Hromburác, ale nejen proto. Dárek pro tebe je cesta na planetu, prohlídka vykopávek seznámení s mými spolupracovníky, třídení ulití ze školy, to poslední vlastně není dárek, ale přestupek, o tom ale nechci mluvit. Můžeš samozřejmě pozítří nasednout na nákladní loď a odletět domů. A dál zůstaneme přáteli. Jsem však přesvědčen, že to neuděláš protože znám tvého otce i tebe, vím, že mi budeš chtít pomoct. Ovšem, souhlasila Alenka. Letěl jsem na zemi a cestou hodně přemýšlel, pokračoval Hromburác. Uvažoval jsem následovně. Je tu planeta Kolejda, kterou zahubil vesmírný mor. O sto let později jsme přiletěli my, archeologové, a pozorujeme trosky, které tady zůstaly. Jenom pozorujeme. Potom ty trosky odvezeme do muzea a napíšeme na ně vyhynulá civilizace. Tak ses rozhodl obrátit se na výzkumný ústav času? Rozhodl jsem se už předtím jenže to ještě nic neznamená. Nejvíš se dozvíme, čeho jsou to trosky a kde je máme hledat. Jinak nic. Bylo třeba udělat něco a já nevěděl co. Potom jsem přišel na návštěvu k vám, seděli jsme a povídali si. Od vás jsem šel do výzkumného ústavu času, a dohodli jsme se, že nám poskytnou svůj stroj. To už jsem věděl, co musíme udělat. A proto jsem nakoupil spoustu květin a vrátil se k vám. Víš, co mě napadlo? Nemám tušení. Vzpomeň si, Alenko, neudivilo tě při první návštěvě jejich města, jaké měly domy? postele a stoly? Maličké. Nejen maličké, přímo tobě na míru. A vzpomeň si na vyprávění Petrova o tom, jak odnášel nemocného prodavače novin. Už si nevzpomínám. Říkal, že jim byl podezřelý, protože byl dvakrát vyšší než obyvatelé města jaký závěr z toho plyne? Alenka mlčela, nevěděla, jaký má udělat závěr. Nejdřív jsem chtěl získat stroj času, pokračoval Hromburác. Za druhé, objasnit, zda opravdu zemřeli na vesmírný mor. Za třetí, přemluvit časovače, aby nastavili stroj na den, kdy vesmírný mor pronikl na planetu Kolejdu. A čtvrtý krok. No? Aha, už se domýšlíš. Čtvrtý krok je poslat tam Alenku. Samozřejmě jen v případě, že stroj času bude v pořádku a nebude to pro ní nebezpečné. A proč tam Alenku pošleme? Mm, abych... Správně, aby se dostala v patřičnou dobu na to místo, kde vesmírný mor pronikl na planetu a v zárodku ho zničila. Co se stane? Nevypukne epidemie, planeta bude žít a archeologové tady budou zbyteční jedno malé děvčátko zachrání miliardu lidí a všichni provolávají slávu. To je hrozně zajímavé, zvolala Alenka. Pst, zakryl jí hromburát s koncem hmatadla ústa. Nikdo nás nesmí předčasně uslyšet. A proč zrovna já? zeptala se Alenka šeptem. Protože jsi stejně velká jako obyvatelé planety. Protože Petrov, Richard ani já bychom nepronikli na kosmodrom. Tebe si nikdo nevšimne. Vypadáš jako oni. A proč to tajíme? Vidíš, že přece jen nejsi dost moudrá. Představ si, že povím tvému otci. Poslyš, profesore, chci poslat tvoji dcerku do daleké minulosti neznámé planety, aby tu planetu zachránila před strašlivou nemocí. Co odpoví tvůj otec? Alenka chvíli přemýšlela a pak řekla: Otec má často pochopení, obávám se však, že by odpověděl naprosto nepřichází v úvahu. Správně nepřichází v úvahu, protože pro něho si pořád malá holka, o kterou se musí starat. Tvůj otec má otcovský instinkt. Víš, co to je? Vím. A dědeček má dědečkovský instinkt a máma maminkovský. Všechny ty instinkty říkají, že se musím teple oblékat a nezapomínat plášť, když prší. Skvěle. Zajásal hromburác. Vidím, že si výborně rozumíme. Nechtěl jsem ti to prozradit dřív, dokud jsem nevěděl, jak bude fungovat stroj a co najdou časovači v minulosti. Ukázalo se však, že všechno je přesně tak, jak jsem předpokládal. Zítra tedy poletím do minulosti v žádném případě je to příliš nebezpečné. Zítra poletí do minulosti Richard. Musí najít cestu do toho dne, kdy přiletěla vesmírná loď a všechno proskoumat. Potom tam odletí i Petrov. Uvědom si, že ještě nic nevědí. Ztratím spoustu času, než je přemluvím, aby pomohli uskutečnit můj plán. Vždyť ani nevědí, že můžeme zničit mor v zárodku. Oni se prostě nikdy nepokoušeli změnit minulost. Platí pro ně dokonce takový zákon: Minulost se nesmí měnit. Ale kolejda je vzdálená planeta a její minulost nemá žádný vliv na minulost jiných planet. Prvním problémem tedy bude přemluvit je k zásahu do minulosti. A hned potom nastoupí druhý, totiž ty. Mohou se nabídnout, že sami půjdou na kosmodrom a očistí loď od vesmírného moru, řekla Alenka. A je to ztracené. Proč pak? Když to zařídí sami, budu nadšen, protože se nebudu muset bát o tebe. No dobře, urazila se Alenka. Nejdřív slibuješ a pak budeš nadšen, když se obejdou bez mne. Hromburác se zasmál, až se stan zatřásl. <laughs> Uvidíme, řekl. Uvidíme. Jsem rád, že se nebojíš. Dnes před večeří půjdeš k lékaři a absolvuješ hypnopedický kurz kolejského jazyka. Už jsem ho upozornil. Do té doby nikomu ani slovo, ani tvému příteli R. A pamatuj si, jestli se vypravíš do minulosti, pojede s tebou některý časovač a bude na tebe dávat pozor, netěž se, že tam budeš sama. A teď si odpočiň. Když hromburác vyšel ze stanu, Alenka už nedokázala odpočívat. Vyskočila z postele a běžela se podívat, jak připravují stroj času k zítřejšímu letu.